Halo! Vážení, co nám poslal Madmonq? Kdo má víc sebevědomí v džungli než tygr? Proto jsme vyrobili úplně první tygří trenky na světě pro hráče. Je mi člověče fakt zajímavé, co mají hulej, frajeři, ty vole. Já se teďka podívám, máme tady vlastně jakoby, jsou tady dvě krabice. Jo, jsou tady dvě krabice, boys. To jsou ty transfakt. Ježišmarja, to je... Ono je to nastříkaný Brucem Willisem. To je fakt sexy. Protože kluci nedostali lepší nápad, než na madmonq.gg/livoliver dát úplně nádhernou věc, která vznikla mistrem toho nejlepšího prostě editu a photoshopu vůbec, protože jako legit boys, myslíte si, že tady tohle by vám udělala nějaká jiná společnost než Madmonq? Měj tuto kartičku po ruce, aby si ostatním připomenul, že ty jsi alfa. Počkej, já nejsem na Twitchi, vlastně já můžu předstírat sexuální uspokojení. Tak krásně voní, ty vole. Ty tenky vypadají skvěle. A vyváž? Ne, to není a vyváž. Čumte na to. Čumte na to. A hlavně, hoši, ty gači hypers, ty vole, tam v tom. Jo, jsem připravený jít do ringu, ty vole. Jako si připadám jako Walter White, kovič. Počkej, to vlastně nemá kapsy. Já nevím, co mám dělat s rukama, já jsem celý nesvůj najednou. Apex Predator, kamo. Fucking poggers, bitches. To je jakoby normální materiál, který jsem snad nikdy u ničeho neviděl. Jeme to, ty vole, vůbec. Je to esko. Who the fuck cares? A vzhledem k tomu, že tohle asi právě teď čteš na streamu. Kdybyste někdo chtěl si pořídit tady tyhle výborné trenky jako dárek třeba pro někoho. Nebo pro vás samotný. Madmonq.gg/cloud. Čete prosím, jděte se podívat na ty úžasné šortky. Kámo, to se děláte fakt prdele ze mě. Cool. Hele, trenky jsou fakt bezva. A to oko je fakt dobrý jako, ty vole. Na těch trenclích. Ty můžete mé hladit, jo. Můžete si ho normálně hladit. Jak vypadají ze zadu, ptá se přítelkyně. Ty vole, cifro, ale tohle mi smrdí jako bait. Tohle mi smrdí, kámo, jako bait. Ale, jestli chceš vidět můj prdel, that's VDS. Já bych tě radši viděl bez těch trenek. Ne. Jak se líbí trenky gachi hyper? No, já si myslím, že tady vypadám s nima velice spokojeně, hoši z Madmonqu. Já děkuju za tenhle ten váš dáreček, děkuji vám, líbí se mi převelice. Madmonq.gg/agrelus, kde nyní si můžeš pořídit aj mnohem lepší věci, než jenom samotný Madmonq, jako například tyhle ty trenky. Balící fucking papír, kámo, ale mám takový divný pocit, že ho nikdo neuvidí, protože to maskování je geniální. Tu už máš 3 dny na sobě, to není 3 dny. To jsou tak maximálně 2, moment, já se podívám, kdy je spustili.